minuty do začátku, tak necháme kolegům prostor přece jenom po obědě. Děkuju. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Tak já si dovolím jenom trochu stlumit mikrofony. Ať to pak nemáte na nahrávce. Nevím, já jenom, kdyby nám asi 2 nebo 3 lidé, tak myslím si, že můžeme začít. Oni buď to se připojí, nebo na to zapomněli. Jo, máme 1 hodinu přesně, abych nechal minutu a 13:01. Tak, 13:01 je to tady, nejvyšší čas začít. Já vám přeji pěkné, příjemné odpoledne. My se dneska společně podíváme na další aplikace Microsoft 365. Za chvíli si to trošku zužíme, protože kdybychom se drželi toho tématu, tak bychom tady klidně mohli zůstat do zítřka a pořád bychom si měli asi co povídat. Mé jméno Petr Macek za společnost DigiSkills. I z dneška dostanete samozřejmě nahrávku, tak jak jste mluvení. Prosím, ptejte se, moje výzva opravdu jako v průběhu celého toho setkání je pro vás, takže rozdíl proti všem ostatním webinářům a dalším věcem je jednoznačný. Můžeme se na ty věci podívat společně, můžeme se doptávat a podobně. Já si dovolím možná jenom stlumit mikrofony. Poprosím vás, ať si je vypínáte. To si můžu dělat centrálně, můžu vám ho i vypnout, ale jenom ať to pak zbytečně nemáme na té nahrávce. My se dneska podíváme především na základní aplikace, podíváme se na Microsoft Lists, Formsy, formuláře. Najdete v té prezentaci Microsoft Stream. Já to hned vrátím na zem a schválně jsem tam nechal včera, když jsem to viděl, že tam ještě stále visí, protože nově už existuje aplikace Microsoft Clipchamp, která to v zásadě celý nahrazuje. Není to nic jiného než reálný rebranding aplikace, kterou Microsoft někdy před 2 lety koupil. Takže jedna z těch věcí, které za mě jsou docela důležité. Microsoft Lists, Whiteboard, Microsoft Clipchamp, formuláře, to budou hlavní věci. Když bude chvilička, tak se můžeme dotknout Power Platformy, já bych ji s dovolením vynechal, protože samozřejmě ta hodina a půl, která nás čeká, tak je docela nabitá i tak. Řekneme si, k čemu slouží a k čemu jsme ji dokázali použít. A než vám promítnu tu naši periodickou tabulku oblíbenou, tak se vás zkusím zeptat, který z těch aplikací teďka znáte, takže používáte nebo tušíte, k čemu jsou, a poprosím vás o odpověď do chatu. Se trošku rozhýbem po obědě. Co myslíme? Žádnou? Super. I to je naprosto v pořádku odpověď. Kvůli tomu tady konec konců dneska jsme. Super.
Formsy, paráda, Radomíra, díky. Clipchamp, tak jako nahodila, super, tak to vnímám jako posun, paráda. Pojďme se na ně mrknout. Když se podíváme na tu tabulku a na ty aplikace, které jsou, tak já je nebudu samozřejmě popisovat ten zbytek a všechny k čemu slouží. Ty, o kterých se budeme bavit, si trošku popíšem v krátkosti, protože nás budou samozřejmě zajímat. S dovolením vynechám tu Power platformu, aby se sloužila samostatný webinář a konec konců zrovna třeba u Power BI a dalších bych našel dost lidí i na geografii třeba nebo geoinformatice, teda spíš reálně, kteří v tomhle směru jsou odborníci na slovo zatí a mají k tomu výborné i webináře a další věci. Budeme se držet těch základních, které nás zajímají. Za mě to bude zejména Microsoft List, které budeme věnovat asi nejvíce času. Microsoft List, databáze informací. Cokoliv, co potřebujete vytvořit, chybí vám, nějaká interní evidence a podobně. Pokud, a kdybych se zeptal, kdo znáte Microsoft Access, tak by nás možná bylo víc. Já neříkám, že ho umíte používat, ale znáte. Tak Microsoft List je taková, nechci říct alternativa, je to alternativa, je to databáze a je součástí toho cloudového světa. Vychází hodně ze seznamů, které byly na SharePointu. Řekl bych, že oproti původní verzi a on-prem, to znamená těm, které by mohly být u vás někde na SharePointu, na serverech, tak jsou výrazně někde jinde a slovo výrazně bych rád jako podtrhl. Zvláště, když se nám dneska někde prolínají s formuláři a s tím, jak dokážeme vyplňovat do nich data, což zvláště třeba pro interní evidence, pro sbírání dat i ze školy, odkudkoliv jinde, když to poskládáte v rámci toho celého ekosystému, tak najednou dává smysl, protože jste schopni nad tím dělat i relativně pokročilé automatizace. Když tu platformu zmíním, tak myslím si, že ještě v letošním roce na tom i jedna z těch 3 velkých českých televizí realizuje kompletní marketing všech svých pořadů celoroční na platformě Microsoft List, takže až tohle škálování je možné v rámci ní, protože mateřská organizace neschválila nákup jiného softwaru, v kterém by to evidovali, tak si to postavili a stálo je to samozřejmě zlomek částky. My se naučíme pracovat se základama, protože Microsoft List samozřejmě je možný jít s nima do hloubky, co se týče vzorečků a dalších věcí. Jaký je rozdíl proti tabulkám, když máme nějakou databázi? No, vy to máte možná někteří z jiných programů, které jsou databázové, ale databáze nám umožňují poskládat si různé pohledy. Umožňují nám dávat právě ty automatizace, nějaké jednoduché workflow, pracovní postupy, které chceme, schvalování. Ukážeme si tyhle scénáře a to, jak s tím pracovat uživatelsky. Nepůjdeme do těch pokročilejších věcí, které by byly o vzorcích a podobně. To by mi ta 1,5 hodiny pravděpodobně spíš nestačila. Podíváme se na aplikaci Microsoft Whiteboard, zase jedna z těch výrazně jednodušších, ale velmi efektivních, protože jednoduché věci jsou většinou docela efektivní, tak tohle je jedna z nich. Microsoft Whiteboard, kreslení, bílá tabule, používání v rámci schůzek, používání v rámci nákresů, týmů a podobně. Na rozdíl od všech aplikací typu Miro, Mural a podobně, tak Whiteboard je aplikace, kterou je možné využívat velmi jednoduše a nepotřebujete to tolik učit účastníky jako spíš sebe, abyste si v tom byli jistí ve chvíli, kdy budete lektoři nebo budete mít něco organizovat. Ti účastníci to zvládnou v rámci Microsoft Teams většinou naprosto bezvadně, zatímco u těch ostatních aplikací se vždycky někde na něčem sekne, musím to hodně do důsledku vysvětlovat a vždycky s tím pracujeme výrazně složitěji. Takže Microsoft Whiteboard, aplikace, která je hned po ruce. Já s ní si dovolím začít potom, protože je opravdu tak strašně jednoduchá, že si to zaslouží a je taková hrozně fajn na to rozběhnutí po obědě. Kdybych chtěl pokračovat, tak bych samozřejmě mohl zmínit Microsoft Forms, kde tady máme zase další nějakou znalost, což je super. Microsoft Forms jsou formulářový systém, který neustále roste, zvláště s AI a s Copilotem a s dalšími věcma začíná vypadat trošku spíš na steroidech, jinak je to pořád formulář, který je velmi šikovný, velmi chytrý. Cokoliv si v něm myslíte, v něm uděláte. Dneska bych nenašel moc rozdílu mezi Google formuláři třeba a Formsy z uživatelské úrovně. Naopak Formsy mají dneska třeba pěknější grafiku, kdybych měl jít do toho, což jenom v tom porovnání etalon, kdy si té uživatelské příležitosti byly Google formuláře, tak dneska si myslím, že Microsoft v tomhle směru jako to dotáhl.
reální data, který se sbírám pomocí formuláře a dostanu je do Excelu. To je asi tak hlavní záměr a jsem schopen potom s tím samozřejmě zaspracovat jako dál, jsem schopen nad tím postavit zase nějaký další případný workflow, nebo si jenom vyzbírat zpětnou vazbu, udělat si kvíz, velmi efektivní věc, tam si samozřejmě ukážem trošku i využití toho Copilota, tak to bude taková spíš samozřejmě demo verze pro ty, co mají, nebo případně budou mít, ale ukážem si spolupráci s AI nad kvízama. Kvízy typicky znáte. Já většinou nemám problém, když tvořím tyhle části, vymýšlet ty správné odpovědi. Ty jsou jednoduchý a většinou, když bych měl dělat třeba na Microsoft 365 kvíz, nějaký testovací a podobně, tak bych to zvládl bez problémů. Ale vymýšlet ty špatné odpovědi, to je opravdu peklo na zemi. Aplikace Microsoft Stream, já jsem ji zmínil, ale rovnou jsem zmínil tu druhou část Clipchamp, tam zazněl tuším od Jany. Já napsala, že ho používá, tak Microsoft Stream už dneska neexistuje a spolkl ho v podstatě aplikace Microsoft Clipchamp jednoduchým rebrandingem. Microsoft si s tím moc jako nehrál, protože obě dvě slouží k úpravě videí. A kdykoliv si spustíte jakýkoliv video nahrátý v Microsoftu 365, platí to pro videa z Teamsů, platí to i pro další část těch věcí, tak kdykoliv mám nějaký video na SharePointu, na OneDriveu, no tak ho reálně spouštím v aplikaci Microsoft Stream. Takže jenom abychom tušili, to jsou ty 4 základní věci, o kterých se dneska budeme bavit. Můžeme to potom klidně rozšířit do další aplikace, když nám zůstane chvíle času. Já bych si s dovolením to dovolil tentokrát část vynechat a uzavřít, protože si myslím, že to bude tak akorát. Když nám čas byde, tak vám dovolím, abyste se vybrali cokoliv dalšího z toho, co budete chtít, protože je to samozřejmě pro vás. Pojďme se do toho pustit. Jak jsem slíbil, pojďme začít aplikací Microsoft Whiteboard. Přijde mi jedna z těch šikovnějších, rychlých, myslím si, že se v ní dá vyzkoušet spousta věcí. No a já využiju toho, že tahle zkuska konec konců probíhá od nás a rovnou si ji můžeme vyzkoušet, aniž bychom museli něco dramaticky plánovat. Tak si dovolím vám sem rovnou hodit aplikaci Microsoft Whiteboard. Dole najdete žlutý lístečky a pojďte mi dát každý na ten žlutý lísteček, která z těch aplikací vás nejvíc zaujala. Můžete použít zelený, modrý, jakýkoliv, najdete dole na ploše, stačí použít šipky, pyš. No a já si v tuhle chvíli vezmu a založím svůj vlastní. Aplikace Microsoft List, samozřejmě nemůžu ji zapomenout. Super. Přesouvejte si vlastní lístečky, já si svůj s dovolením nechám. Dokázali bychom do toho samozřejmě kreslit, zapisovat, psát. A jestli to chceme teďka vyzkoušet, tak napište tam cokoliv. I když nevíte, co vás zaujalo, tak si klidně vyberte kteroukoliv z nich, nebo tam napište přesně to, co kolega. A nemusíte to psát úplně do mého lístečku, můžete použít i svůj vlastní. Když se jdete dolů na plochu do té obrazovce, tak tam najdete žluté lístečky přidávání poznámek. Tak jak máte vedle srdíčka, tak tam najdete tužku a najdete tam lístečky. Samozřejmě, kdybychom si to nechtěli hrát, tak jsem vám teďka mohl tam pár lístečků volných přidat klidně ze šablony. Kdyby někdo si chtěl vzít, tak si může vzít klidně zvedle. Cíl je úplně jednoduchý. Bavíme se o bílé tabuli, bavíme se o whiteboardu a ten cíl má být nahradit čistě whiteboard. Já tam schválně jenom dohážu nějaký další jenom ať si můžeme schválně ukázat a seřadit. Lístek pro mravence. Super, díky za ty hrátky. Tak, pojďme si to uzavřít. Já vám s dovolením znesnadním úpravy tím, že vám je vypnu. No a mohli bychom si teďka to samozřejmě olajkovat, udělat s tím spoustu věcí, nebo si to samozřejmě můžeme zkusit kategorizovat.
mírné nahrávky z AI. Nebudu do nich nějak hluboce, protože osobní dojmy, obecné zprávy, list, produkty Microsoft, mám to popsaný a dokázal bych teďka v tuhle chvíli si rovnou klidně nechat ten seznam. Čím víc dat bychom tam měli, tím líp by se mi s tím samozřejmě pracovalo v nějaké jako podobě. A nevím, co je na žluté lístečku pro mravence, ale zvládl bych to, někdo tam napsal jenom test, místo aby nám tam nechal nějaký vzkaz. Můžu si to po skončení té schůzky kdykoliv vyexportovat, ukážem si to za chvíli, vidíte samozřejmě tu uživatelskou rovinu. Dokázal bych to zvětšovat a může to dělat všichni, donutit vás, abyste sledovali mě, přestože jste na nějaké části, tak bych vás donutil, abyste opravdu reálně měli tu samou část, kterou já vidím. Mohl bych vám tam zapnout čas, kdyby vám tam nastavil časomíru, jak dlouho můžete vyplňovat. Opravdu ten princip byl jednoduchý. Když tu aplikaci někdo tvořil, tak tvořil aplikaci, u které jste schopni nahradit whiteboard v digitálním světě. Nic víc, nic míň, se všema výhodama, který to má, ale bez žádných složitostí. Chci se k němu někdy vrátit, no tak se k němu klidně vrátím. Chci ho nasdílet kolegům po skončení meetingu, stáhnu si obrázek, anebo ho nasdílím tak, aby na něm dokázali i pokračovat, doplnit tam ty lístečky a tak dále. Pojďme se podívat, jak se s tím pracuje, kde se k ní dostaneme a jakým způsobem si s tím hrát můžeme. Aplikace Microsoft Whiteboard, ve chvíli, kdy s ní chcete pracovat, tak ideální stav bude samozřejmě Teamsy a máme nějakou schůzku. Ukážeme si to celé, včetně toho, že bychom si to chtěli připravit předem. Já si tu schůzku vytvořím, to už jsme si probírali jinde, tak to je úplně jedno, teďka musím řešit. Pozvu na tu schůzku Jakuba, máme nějaké účastníky, dáme si to jako Teamsovou schůzku. To je teďka v tuhle chvíli všecko, co potřebuju. A já vím, že se chci připravit na schůzku s Jakubem nebo s někým, tak mi stačí otevřít si ji znovu. Otevřít si aplikace v rámci té schůzky, najít si whiteboard, on mi ho přidá od té naší konfigurace, vytvoří mi kartu, mám ho tady, kdykoliv si ho otevřu, jsem schopen samozřejmě tuhle chvíli si ho předpřipravit, mohl bych si zase vžít, já si vezmu nějakou šablonu, teda s dovolením, protože bych vám rovnou tuhle chvíli přidal tady ty žlutý lístečky, kde bych vám to dal včetně typů, vzorečků, kdybychom si to neukazovali, ale chtěli opravdu, aby to poznal úplně kdokoliv, tak a popíšu jenom těm lidem to, co mají dělat a debata by začala relací nápadů tím, že ty lidi by dokázali tam v tuhle chvíli přidávat rovnou jenom ty svoje nápady. Mohl bych si tam připravit obrázky, videa, samozřejmě dokumenty bych do toho dokázal vložit různý odkazy, takže bych dokázal vytvořit velmi interaktivní prostředí, kdybych hodně chtěl a potřeboval, to možný je. Můžu si to otevřít zvlášť v prohlížeči. To, co je výhoda, standardně, kdybych to používal, tak bych si vzal do ruky tablet a klidně bych si mohl do té samé tabule, kterou vy máte na obrazovce, čmárat na tabletu a tím pádem udělat opravdu interaktivní schůzku, kde bych tam byl schopen dělat svoje poznámky, zápisy a připravovat si do ní. Existují tabule, které dokážou pracovat samozřejmě s whiteboardem, předpokládám, že na univerzitě by se jich pár reálně asi našlo, který tohle umí. A to vám strašně zjednoduší celou tu činnost ve chvíli, kdy se o tom bavíme, protože já nemusím na konci nikde nic stahovat. Mám to u té schůzky uložený pořád. Máme teďka schůzku nachystanou, to je dobrý, pojďme se k ní připojit. Umíme, tak a k téhle zrovna nechcem, to by byla zrovna ta naše přímo ta konkrétní, tak to já radši s dovolením vynechám a dám se připojit tady, ať se nám něco nevypne. Jsme ve schůzce. No a ve chvíli, kdy chci v rámci schůzky použít, tak není nic jednoduššího, než použít tlačítko sdílet, použít Microsoft Whiteboard. No, protože jsme si připravili předem, tak bych si vybral tady tu naši tabuli 14. Tady je to kouzelní tlačítko galerie tabulí a tam bych si vybral tu svoji konkrétní. Standardně by měla samozřejmě naběhnout, tak to, že se to i nestalo, je samozřejmě trochu špatně. Se mě propsalo, ale jsem schopen se k ním kdykoliv vrátit. Ta výhoda
že si jste schopni kdykoliv otevřít novou tabuli. Jste schopni kdykoliv se vrátit ke svým předchozím tabulím. Znamená to, že kdybych měl připravený i pro některé předměty, pro cokoliv, nebo pro kolegy, 4 různé verze toho příběhu, no tak já se klidně během té schůzky, aniž bych musel složitě ty věci hledat, těm všem svým tabulím dostanu. Existuje aplikace pro Windows, existuje aplikace standardně pro mobilní telefony, tam je to trochu zbytečný, ale hlavně pro tablety, kde jste schopni potom s tím interagovat. A samozřejmě existuje webová aplikace, kde se na ní za chvíli podíváme. Není to zase nic komplikovaného, složitého. Tak, já se vrátím k té naší tabuli 14. A pojďme se jenom lehce podívat teďka v tuhle chvíli, když zastavím sledování, tak si tam můžete dělat, co chcete. Mám tady ty stopky. Najdu tady vpravo zubený kolečko a nastavení, takže můžu nastavit, jestli můžete nebo nemůžete. Provádět úpravy, mohl bych si zvolit jiný pozadí. No a na konci si to klidně můžu vyexportovat z té tabule a dokážu si to hodit v tuhle chvíli do obrázku, což bude velmi rychlý. No, nebo bych si tam hodil i celý nějaký zazipovaný soubor, kde bych to našel kompletně s nějakým HTML a podobně. Většinou mi stačí samozřejmě reálně obrázek si vyberu v vysokém rozlišení a můžu ho vložit do zápisu. Oproti tomu, že mám běžný flipchart, tak tady jsem schopen donutit ke spolupráci spoustu lidí. Na druhou stranu s běžným flipchartem samozřejmě vás donutím, abyste se zvedli a napsali to na ty lístečky, takže ono oboje dvoje má svoje nějaké výhody. Pro tu digitalizaci a pro tu následnou práci je tohle samozřejmě fajn. Skončí schůzka. Končím sdílení. To je samozřejmě ta jednodušší část. Si dáme ukončit i tuhle schůzku. Já se chci dostat do své tabuli. Kdykoliv vy najdou té schůzky, to je jedna věc. No a ta druhá, kde jsem schopen kdykoliv samozřejmě najít, tak kdybychom šli na náš oblíbený portál všech aplikací, takže na Office.com nebo cokoliv, tak samozřejmě najdete aplikaci Whiteboard. Whiteboard už je přesunutý na ty nové adresy, byť tady se tak ještě netvářil, ale hned vám hodím na něho i přímý link. Většinu těch nových adres už najdete na cloud.microsoft doméně. Vám je hodíme i do chatu, tak se k ním případně můžete vrátit. Jinak byste ji našli v tom seznamu těch aplikací. Najdete ji ve Storeu, v Microsoft Team, v Apple Storeu samozřejmě existuje aplikace Whiteboard, velmi odlehčená. No a tady mám tu tabuli 14, kterou bych dokázal teďka v tuhle chvíli automaticky si stáhnout, exportovat, zase můžu si vybrat obrázek. Dokázal bych v tuhle chvíli sdílet, takže kdybych to potřeboval ještě nasdílet kolegům, aby mi tam něco upravili, tak jim to tam v tuhle chvíli přidám. No a sdílení bude fungovat úplně stejně jako u ostatních souborů. Lidé v rámci univerzity, ale lidé s existujícím přístupem, lidé, které zvolím. Nenazdílíte to úplně externě, funguje to externí sdílení pouze v rámci schůzky, kdy to těm lidem promítá reálně v rámci schůzky přímo v rámci Teamsu, takže oni zase nemusí nic hledat, žádný odkazy, linky a tak dále. Kdybychom si ukázali jenom v rychlosti aplikaci Whiteboard, mám instalovanou, mám. Jak jsme ji našli ve Storeu, tak by to nebylo nic jiného samozřejmě a našel bych ji velmi pěkně po pořadě, úplně stejně, takže bych ji klidně mohl mít uloženou, pokud by s tím často pracoval a jenom si tam přehazoval ty tabule, přejmenovával si je samozřejmě a cokoliv dalšího by s tím potřeboval, tak byste ji klidně dal. Slot analýza PP. Zase bych to samozřejmě kdykoliv našel, kdyby se k tomu potřeboval vrátit. Tak, nějaký dotaz k whiteboardu. Tahle příprava jde i s pozvánkou na schůzku. Nejde, tahle ne zrovna. Pokud se bavíme o whiteboardu, tak ten s přípravou na schůzku nejde. Mohl by jít, stačilo by použít to sdílení v rámci organizace, hodit ten odkaz do linku na schůzku a v tu chvíli by si ostatní mohli klidně otevřít už před schůzkou. Takže kdyby chtěli, tak mi klidně můžu připravit samozřejmě už celý ten příběh. Zase jenom, ať si to ukážem, tak to, co bych udělal, by bylo vlastně hrozně jednoduchý. Použil bych sdílet. Dáme se lidé v DigiSkills, u vás by to bylo lidé na univerzitě, abyste nemuseli řešit, do všechno se připojí. Řeknete, že to budou mít funkční do konce té schůzky, takže necháme do příštího čtvrtku. Skopíroval bych odkaz. No a v tuhle chvíli, klidně bych to asi mohl udělat z Outlooku, to by v tom taky samozřejmě nic nebránilo, ale jenom bych to těm lidem přidal tady do seznamu. A
dostali by to předem a mají tady spot analýzu na whiteboardu a dokázali by ji předpřipravit, mohl by jim tam k tomu samozřejmě napsat nějakou zprávu k tomu, že to mají upravit nebo co s tím mají dělat. Takže zase bych sdílel. Reálně se ukládá všechny ty whiteboardy ke mně na OneDrive. Chystá se změna v rámci Teamsů. Já jsem ji zatím ještě neviděl aplikovanou. Možná tam teďka v tuhle chvíli je, kdy bude možný tohle pořádat i u týmových schůzek, ve chvíli, kdy máte v týmech, v Teamsech. A v tu chvíli ona by se měla ukládat reálně na SharePoint a přibít tam. Takže jenom když se bavíme, my jsme tam naposledy, tuším, někde měli právě ty zápisy. Já tady něco teďka mám a mám tady i nemám tady termíny zrovna konkrétně, ale můžeme si je tam klidně přidat asi velmi jednoduše. Kalendář kanálu mi to vysvítí. Jenom kdyby to probíhalo v týmu, tak si to můžeme rovnou vyzkoušet, uděláte to stejně. Pokud už to funguje, tak by se nám to mělo i uložit. Si nám schůzku. Nebudeme nikomu nic dalšího posílat. By nemusela být po konci. Tady vidíte, že mám tabuli schůzky. Je připravená ještě v tom starém rozměru. Kolegové ji mají k dispozici. Zase kdykoliv by se proklikli, tak by se k ní samozřejmě dostali. Ale jinak je uložená pořádně na OneDriveu, tak ještě tohle sdílení neproběhlo, právě se upravuje. Schválně si dáme se připojit k tady té naší virtuální schůzce. Otevřel bych si ten whiteboard. A viděli jste, že rovnou tady se otevřela správně ta tabule 27, kterou jsem tam měl. Kolegové samozřejmě vidí tu tabuli. Si schůzku uzavřít. Si zopakujeme, že to znamená, že nahrávka z téhle schůzky by se samozřejmě nahrála do toho našeho týmu, který tam máme. Ale whiteboard ještě stále leží u mě na OneDrive, takže bych ho musel sdílet. Chystá se opravdu změna, tak aby se ukládal ty z těch týmů, které jsou stejně jako nahrávky, tak aby se ukládaly přímo v týmech. Ono to pak usnadní tu práci pro ty týmy. Takhle je to automaticky sdílený s celým tím týmem, který tam je, akorát velmi z OneDrive. Zatím je to taky trochu bezlička, ale pro práci to stačí a hlavně pro práci s mýma datama, s čímkoliv je to v pohodě. Tak, nějaký další dotaz k whiteboardu případně? Než se posuneme zase o kousek dál. Nemáme k whiteboardu žádný dotaz, tak si ho pojďme vyzkoušet. Na mě ideální stav. Je to velmi jednoduchá aplikace na zkoušení. Já pro vás samozřejmě nachystaný velmi jednoduchý úkol na to, abyste si to vyzkoušet mohli. Než se vrhneme na Folbonáře a případný Clipchamp, tak si pojďme vyzkoušet whiteboard. Jinak odkaz přímo na whiteboard, kde si to můžete dopředu vytvořit a potom u té schůzky použít, máte teďka v chatu. Takže nemusíte ho nikde hledat. Sáhodlouze. Přihlášení bude samozřejmě klasickým polúčtem do Microsoftu 365. Zkuste si vytvořit svůj nějaký první whiteboard. Můžete dotazy na mikrofon třeba psát, kdyby náhodou není nás tady tolik. Si to klidně můžeme dovolit. Jasně, chápu. Kolik dneska nebudou dlouhý, takže nemusíte se obávat. Tohle opravdu na vyzkoušení klidně.
Jinak víte, kde se k tomu prokliknete. Pokud máme vyzkoušeno, tak se pojďme posunout zase o kousek dál. Podíváme se na formuláře. Kdybyste si chtěli vyzkoušet i posléze, tak samozřejmě já vám ten úkol hodím do chatu. Vy vás toto případně budou zkoušet později. Tak se k tomu můžete vrátit. No a my se pojďme podívat na formuláře. Díváme se, kde je vytvářet, jakým způsobem s tím pracovat efektivně. Microsoft Forms tvoří opravdu za mě jako velmi sofistikovanou a slušnou platformu, s kterou se docela dobře pracuje. Tak se na ně teďka mrkneme. Formuláře zase můžete tvořit úplně kdekoliv, najdete je na miliardech míst. My zkusíme vynechat miliardu míst a dostaneme se na jedno, tam bychom věděli, kde najdeme vždycky. No a někteří byste dokázali asi mi poradit, kde je najdu. A samozřejmě by to byla ta jednoduchá část. Jakmile si kliknu na Formsy, tak tady sice ještě směřují na starou adresu, ale pokud byste použili tu novou, jenom si to ukážem, .cloud.microsoft, taky samozřejmě najdete taky. A přímo tam leží, byť to ještě Microsoft nedokázal přepsat odkaz. Pardon, Whiteboard jsem vám tam znovu poslat nechtěl. Tak když někdo něco někam kopíruje, aniž by se tam díval. To je správný link na formuláře. Pojďme se na ně mrknout. A pojďme se mrknout, co to znamená, kam se dokážeme všude vložit, co s tím můžeme všechno dělat. Je tady spousta šablon. Ty šablony jsou výborný k tomu, že si opravdu můžete vyzkoušet cokoliv z toho, co vás napadne. A za mě je to takhle, je fakt, je tam od registrací přes průzkumy, přes kvízy. Je to skvělý. My si pojďme udělat svůj vlastní a začneme trošku kvízem nějakým, který si v zápětí zkusíme za prvé vytvořit a za druhé si zkusíme ho vyzkoušet, rovnou vyplnit. Já mám nový kvíz. No a já si trošku zjednoduším práci pro ty otázky, než si ho pak vysvětlíme, protože by to bylo docela jednoduchý a vytvořím si nějaký základní koncept tady s Copilotem. Zase vyžaduje to plnou licenci, jenom si šetřím práci, ať to má trošku nějakou baru. A dáme si kvíz, vánoční kvíz znalosti Univerzity Palackého v Olomouci. Věc, která mě napadla, a dáme si 10 otázek. Použijí pouze uzavřené kvízové otázky. Tak, já se nic úplně otevřený. Mohl bych mu samozřejmě zadat podklady dneska, mohl bych si s tím pohrát jako výrazně jako jinak. Tak, mně se to nechtělo tvořit a hlavně vám to nechci komplikovat, až to budete vyplňovat. A řekněme, aspoň zjistíme, jak máte znalosti o Univerzitě Palackého velmi rychle. Já si je nechám zachovat, protože mi přijdou teďka, že jsou dobrý na první pohled. Dokázal bych teďka doladit samozřejmě styl, takže kdybych si chtěl vybrat svoje vlastní barvy, věci na pozadí, tak si je samozřejmě můžu přizpůsobit.
Já tam hodím nějakou tu základní modrou, oni jsou docela použitelný, mohl bych si tam samozřejmě přidat pak i vlastní barvy, přidat logo a nějaký věci, tak to já s dovolením si s tímhle hrát úplně teďka nebudu. A pojďme si ho zkusit vyplnit, protože ho mám připravený. Tak, dám si shromažďovat odpovědi. Dám odpovědi může kdokoliv. V tuhle chvíli mi to nevadí, protože to chcete dělat vy. Pak se podíváme na ty výsledky. Zkrátím si tady adresu. No, skopíruji si odkaz, to je vlastně všecko, co pro to potřebuji udělat. A my si pojďme udělat rychlé cvičení, kdy si to vyzkoušíte tímhle způsobem, jak se vyplní formulář pro ty z vás, určitě jste to dělali. Když si vyzkoušíme, jaké máte znalosti v univerzitě, v tomhle případě to samozřejmě bude anonymní, protože a nemáme výsledky žádný a máte to sdílený veřejně, takže co vyplníte, to tam samozřejmě bude. Návrhy pro formulář necháme plavat. Se držet čistě teďka. Mají vysvětlení odpovědi. Schválně podíváme, jestli už nám přibývají. Kdybyste si s něčím nevěděli z nějakou odpovědí rady, tak tam něco vyplníte, opravdu to bude anonymní. Takže není cílem vás teďka zkoušet, cílem bylo najít ten reálný scénář. Už máme první odpovědi. Nebylo to zase tak strašně složitý. Tady jenom vidíte, že u těch běžných věcí si s tím poradí ten Microsoft Copilot a AI, teda když se bavím o dalších aplikacích, velmi dobře, že je schopen to navrhnout. Já teda jsem to nekontroloval po něm, ale to, co vidím na první pohled, je v zásadě jako úplně ideální možnost. Jo, kdybych dělal nějaký, nevím, pro prváky, abych mu přidal, že chci 40 otázek, dal bych nějaký otevřený a měl bych na nějakou seznamovák nebo na cokoliv prostě připravený jako reálně kvíz na otevření, aniž by mi to stálo nějakou dramatickou práci. Přesně, kde se teď zobrazil dotazník vyplnění. Tak, Romanu, poprosím potom ještě asi o doplnění, nerozumím. A teďka jsem dal do chatu ten dotazník vyplnění. Mohl by ho poslat do e-mailu, můžu ten odkaz poslat v zásadě kamkoliv, můžu si ho položit na webové stránky, co bych vymyslel. Jo, jenom já jsem využil jenom Copilota, kterýho mám, vy licenci podle mě v tuhle chvíli jako reálně nemáte. Asi máte nějaký v rámci univerzity, ale vy jim pro mě mít nebudete, takže nezaspala, jenom já jsem si ulehčil práci. K tomu to konec konců slouží, protože kdybych to teďka vyplňoval, tak bychom strávili 5 minut vyplňováním dotazní kvízů a ukázky toho, jak budou vypadat otázky, vy byste si je museli naklikat ručně. Ale není problém otevřít si Copilota vedle a nechat si ty otázky vytvořit a překopírovat si, jenom to bude chvilku díl trvat samozřejmě. Mohl mi vyhodnotit vaše odpovědi, což konec konců, když se dívám, tak bychom skoro mohli. Můžu si je samozřejmě dát zobrazit, ale můžeme si je i prezentovat. A kdybych si hodil teďka prezentaci, tak mám velmi pěkně samozřejmě vidět, jak jste kdo odpovídali a co je správná odpověď. Správná odpověď je 1573. Mohl bych pokračovat a podívat se, kolik fakult. 8 je správně, paráda. Někteří minuli asi založení fakulty nějaké, filozofická, a 71%, že je nejstarší, lékařská ne. To zvláštní, filozofické vznikaly jako první. Sídlem je, nevím, kdo odpovídal jak, takže to je ideální varianta na tyhle věci, stejně jako na tom seznamováku. Které sídlo je sídlem univerzity, tak to byla ta jednodušší otázka, tu bych já z toho vynechával. František Palacký logicky, tam jednoduchý scénáře, která z těchto fakult není součástí univerzity. Já bych po hříchu dodal zatím bohužel, a je mi trošku to, že to tak není, ale doufám, že se to brzo stane. Život je věda? Ne. Správná odpověď byla a já myslím, že to je studij v srdci Moravy, takže nevím, jestli tady nemá, pokud se nezměnil někde slogan, tak jestli někdo zná, má odkaz na správnou odpověď, tak nám ho někam hoďte, to se rád dozvím i já. Tady si upřímně bych taky zvolil něco jiného, dal bych asi studij v srdci Moravy za sebe.
tak přemýšlím, kde vznikla chyba u AI, asi bys to po něm kontroloval. AFO je logický, samozřejmě. Máme tady SKUP Olomouc, no a máme tady Josefa Jařaba, samozřejmě, a mohli bychom, pokud přemýšlím, jestli ještě někdo další, ale správně byl Josef Jařab. Purkyně podle mě nestudoval Olomouci, ale berte to s nadsázkou tady. Já bych vytvářel radši kvíz na otázky, na který znám, tady bychom se u toho asi mohli společně zasmat. Genius Loci, správně, děkuji. Tak. Pojďme se v tuhle chvíli, kdybychom se chtěli, tam byl nějaký reklamní slogan, který se používal totiž pro nějaké věci, takže on samozřejmě, když hledává informace, tak hledá někdy zároveň s tím. Já mám teďka tu možnost, když dávám shromažďovat odpovědi, tak si vybrat samozřejmě kteroukoliv z těch částí. Když jsme si vybrali odpověď může kdokoliv, tak je to anonymní odpověď, nevyžaduje přihlášení a musel bych tam zadat, že chci nějakým způsobem, aby mi ti lidi vyplnili do otázky třeba jméno, příjmení. Nebo reagovat můžou pouze lidé ve firmě a já si pořád můžu vybrat, jestli chci zaznamenat jejich jméno nebo ne. Když je nezaznamenám, tak pořád to bude anonymní v rámci firmy, ale nikdo mimo univerzitu a bez univerzitního účtu by to v tu chvíli nevyplnil. Jedna odpověď na osobu, on si to zkontroluje, je schopen to čeknout a kdybych zaznamenal jméno, kdybych zrušil to zaznamenání jména, tak by to bylo pořád anonymní, když by to bylo v rámci univerzity. Jenom by si ověřil to přihlašování, že odpovídají lidé z univerzity. Konkrétní lidé v univerzity a mohlo by tam být skupina nějaká klidně a zase by to mohlo být anonymní na 20 lidí v rámci univerzity a já nevím, jak by odpověděl který konkrétní člověk z nich, ale věděl bych, že odpovídali všichni z těch 20 lidí, kterým jsem to poslal a on by byl schopen dokonce rozeslat těm, co neodpověděli ještě e-mail, aniž bych já znal ty e-mailové adresy, které to ještě neudělali. To znamená, jsem schopen interně tyhle věci anonymizovat, což má samozřejmě nějaké další výhody pro mě, když vytvořím nějaké dotazníky, chci získat nějakou zpětnou vazbu, tak spousta lidí neodpovídá, je to škoda, ale někdy to tak jako je, tak někdy to příjemnější, můžu reagovat a shromažďovat anonymní odpovědi. To je jedna část. V rámci nastavení jsem schopen si sem hodit klidně i pro cvičování, to znamená, zobrazíš si ty správné odpovědi rovnou. Zase je to velmi jednoduché na to zobrazení pro studenty, pro cokoliv. Není to náhrada sofistikovaných nástrojů, tohle opravdu jako jednoduchý formulářový systém, ve kterým se sbíráte, co potřebujete a vyhodnotíte to způsobem, který potřebujete. Za mě zase nejjednodušší možná varianta. Nastavím si od kdy do kdy, kdybych dělal ten kvíz, posílal to studentům, řeknu, že můžou vyplňovat od pondělí do pátku nějaký sběr dat a podobně, tak jim to nastavím. To samé, co jsme si ukázali nad kvízem, tak samozřejmě potom bude platit nad těmi dalšími formuláři. Kdykoliv se můžu podívat na náhled v počítači, v mobilu, vidím, jak to bude vypadat. Mohl bych tam zobrazit právě ten QR kód, který jste před chvíli viděli. Kdybych dal shromažďovat odpovědi, tak tady jedna z těch možností je přepnout QR kód, můžu si ho stáhnout, vložit někam do webu, kamkoliv. Mám písemností Univerzity Palackého v Olomouci. Kdokoliv si ho naskenuje, tak může odpovídat rovnou na mobilním telefonu. A mohl bych v těch případech pokračovat skoro do nekonečna, jak by to šlo s tím pracovat. Jenom ta ukázka toho, že ta aplikace opravdu má široké možnosti. No a na konci, protože jste mi to sespírali, tak tady mám samozřejmě možnost shromažďování to nechci, já chci zobrazit odpovědi. Vím, jak dlouho jste to vyplňovali zhruba, a jaký bylo průměrný skóre. Můžeme se bavit o tom, jestli všechny otázky byly samozřejmě správně. Ale mám tady možnost otevřít si otázky v Excelu. On to samozřejmě hodí ke mně na OneDrive a já jsem schopen mít reální data, teďka, když mi je připravuje synchronizovaný s Excelem. To znamená, viděl bych potom reálnou tabulku a dokázal bych, někdo vám neodpověděl, dokázal bych buď vidět ty konkrétní jména, tady vidíte, že je to anonymní, schválně čistě, jak to nemusíme řešit, a kdokoliv další mi tam vyplní teďka novou odpověď, tak se mi zobrazí automaticky rovnou v té tabulce, to znamená přibyde mi. Vím, že odpovědělo 7 lidí, je nás tady 11, tak někdo poslouchá, samozřejmě to zaznělo, to není hodnocení, jenom mám ten reálný data, s kterýma dokážu pracovat. Tak jenom ať se na to podíváme. A zamyslíme se nad tím, že bychom to dokázali použít. Tohle byl kvíz. My jsme úplně stejným způsobem schopni dělat opravdu formuláře. To znamená, ten reálný stav teďka by mohl být opravdu dotazník, osobní dotazník. Zkusím vytvořit. Neberte mě doslova personalista, já bych sám si to zkritizoval potom.
jenom ať máme nějaké otázky a podíváme se na to, co všechno můžeme tvořit. Mohl bych si vzít jako přílohu podklad ten svůj papírový nějaký, který mám. Ani se mu nezadalo, kolik toho má vytvořit, takže vytvoří nějakou obecnou část osobního dotazníku, pár otázek. Nám to teďka stačí na to, aby jsme viděli, jak to vypadá. Ty otázky a odpovědi potom můžou být různý. My jsme si ukázali teďka sice tu verzi s Copilotem toho osobního dotazníku, ale já si dokážu přidávat samozřejmě nové otázky a vytvářet si je i zcela bez toho AI, tak jak to máte vy teďka nastavený. Tady si chcem ukázat ty typy, které byste mohli tam mít. Může tam být volba, takže vyberu si logická činnost, vyberu si text, můžu si vybrat dlouhou odpověď, můžu si u ní nastavit i omezení, to znamená, co tam může být, číslo, není číslo, kdyby to byl telefon, mohl by si vybrat, že chci délku, e-mail, adresu webovou a tím pádem už říkám, že ten člověk tam nevyplní nic jiného než webová adresa, takže minimálně to musí mít ty parametry nebo e-mailový a tak dále. Takže těch věcí zase mám spoustu. Jsem schopen tam dát to klasické hodnocení a nejsou to jen palce nahoru, ale samozřejmě v rámci hvězdiček, čísel, trofejí, zaškrtnutí, vlaječek, tak si vyberte cokoliv, co vám vyhovuje a hlavně jste schopni tu škálu hodit mimo ten obvyklý rozsah do 5, aby lidi nedávali střed. Klasika, my se pohybám ve školním prostředí, já to nemám hrozně rád při hodnotících dotaznicích, tak každý potom dává do středu, tak chci vědět, jestli to bylo spíš špatný nebo spíš horší, nebo spíš lepší, pardon, tak ať tušíme. Dokázal bych si tady samozřejmě vybrat data, dokázal bych si vybrat Likitovu škálu, což je taková ta složitá hodnotící, kterou samozřejmě používáte, znáte. Net Promoter Score, ve chvíli, kdy potřebuji opravdu mít trošku sofistikovanější pohled na věc, tak mi přesně říká, jaká je pravděpodobnost, že byste nás doporučili svým přátelům nebo kolegům, klasika, a už se mi to jinak vyhodnocuje a jsem schopen se na ten graf potom pěkně podívat u Net Promoter Score. To je zase jedna z věcí, která samozřejmě dává smysl. Můžu si tam klidně hodit oddíly, dokážu podle typu odpovědí, jak mi kdo odpoví, to posunout na jinou verzi oddílu. A už budu svázaný výrazně víc svojí vlastní fantazí nebo papírovým formulářem, který chci do digitální podoby převést, ale nemusí to být všechny ty otázky, které někde jsou a dokážu na základě toho formuláře klidně digitalizovat v podstatě nějakou činnost. My si ukážeme víc, kdybychom to chtěli použít pro tuhle část digitalizace, že se hodí právě ty Microsoft Lists, protože vy sice máte formulář, ale vy na pozadí toho formuláře potřebujete mít nějakou databázi a Excelový sešit není úplně za mě jako databáze, byť nějaké základní podoby by na tom něco základního udělat šlo. Je možné tam přidat i nahrát soubor, a to znamená, že ten člověk by tam mohl přidat teďka svoje CVčko k tomu našemu osobnímu dotazníku. Má to jeden háček, který je docela důležitý. Jde použít pouze v rámci organizace, to znamená ve vašem případě pouze pro lidi, kteří jsou na univerzitě. Víte, že tam jde nahrát i gigabajtový soubor, takže šlo by tam přidávat i nějaké jako videa, obrázky, fotky. Můžu tam dát limit těch souborů, který může být až 10, co by tam ten člověk mohl jako reálně vložit. Takže bych potřeboval vyzbírat nějakou tuhle část. Chtěl to mít ošetřený zároveň formulářem, že mi odsouhlasil, že souhlasí s předáváním těchto fotografií univerzitě a pro její použití a tak dál, cokoliv, co si vymyslíme z těch právních věcí. Já teďka neberte to za právní formulace, to bych se s tím pohrál trošku jinak a lépe. Na to má univerzita spoustu jiných expertů samozřejmě, kvůli tomu tady dneska nejsme, ale dokázal by si tímhle způsobem ošetřit všechny tyhle činnosti, o kterých se bavíme. To znamená, mám teďka automaticky rovnou v tu chvíli sesbíraný data se souborama, ze vším všudy a je to uzavřený v rámci našeho ekosystému, takže nejsou to lidi mimo univerzitu, kteří by tam ty věci mohli přidávat. A opět by si doladil nahoře styl, mohl by si nastavit, od kdy do kdy budou v tuhle chvíli odpovídat, skrýt možnost odeslat další odpověď, aby když odpoví, tak aby to tak bylo a pokračovat skoro bych řekl do nekonečna. Tak. Pojďme se vrátit zpět. Je tam jedna kouzelná funkce, která tam je jako rychlý import. Já doporučuji spíš to nedělat, protože převádět papírových formuláře do digitální podoby není za mě úplně dobrý nápad tímhle způsobem. Ale jde to a umí to i z PDF, z čehokoliv, takže kdyby se vám ty věci nechtěli opisovat, tak tohle si můžete vyzkoušet. Můžete si to vyzkoušet i v úplně základní verzi. Na pozadí zase AI zpracuje ten formulář a vytvoří otázky.
s OCRkem, a který čte pouze ten text, který tam je, takže nechám to samozřejmě na vás, možnost vyzkoušet si to je. Za mě je lepší se zamyslet na formulaci těch otázek a těch další věci při tom převádění mnohem spíš, než to převádět trošku bezmyšlenkovitě. My můžeme použít veškeré ty formuláře, věci, hodnocení a tak dál i v rámci Microsoft PowerPoint platformy. Tam už to samozřejmě dává smysl, protože ve chvíli, kdy potřebuju si vytvořit pojďme si udělat jednoduchou prezentaci. Já si dám tady nějakou prázdnou prezentaci, dáme si nový snímek, vložíme si to někam na OneDrive, kam do školení a dáme si vytvořený, výborně, a pojďme si sem někam vložit Forms. Vložení Forms jsou tady. Můžu si vybrat formulář, který mám vytvořený, nebo kvíz, který mám vytvořený, a nebo si můžu udělat nový formulář. Já si udělám nový, dáme si Net Promoter Score, nějaké hodnocení. Tak, můžeme si tam dát přesně tohle, to nám asi bude stačit, dáme to klidně jako povinnou tu otázku, nic víc nemusím přidávat, tvořit. Pojďme se vrátit. Vyberte zobrazení, které chcete vložit. Prezentace pro interaktivní schůzky, shromáždit odpovědi offline. To druhý nechcete, to mi věřte, je to skoro zbytečný. No a já bych byl schopen rovnou v rámci typické schůzky, kdybych teďka promítl tenhle slide a někdo naskenoval, my jsme tam udělali chybu, nebo aspoň já teďka v tuhle chvíli, velmi jednoduchou, ale za to o to zásadnější, tak mám interaktivní formulář. Nepustil jsem ten formulář proto, aby odpovídat mohl kdokoliv, takže by to mohli dělat pouze lidé z DigiSkills, což by se nám teďka v tuhle chvíli úplně nehodilo, takže to klidně změním a napravím tu svoji chybu, kterou jsem udělal. No a teď, kdybych použil teďka své oblíbené Shift F5, nám zaktualizuje ten formulář, tak bych dokázal teďka rychle docela odpovědět. Tady naskenuju, že nám ho nerozhodí a zaktualizuje. Tak. Odpověď byla odeslána jedna a máme jednu neutrální odpověď, která tam je. Dokázali zaskenovat samozřejmě další a mohl bych spohrát. Kdybych teďka měl reálně tohle puštění někde na prezentaci v sále, tady vidíte, že se mu snaží propisovat, protože byl čerstvě vytvořený a my si to ukazujeme všechno online, no, že to vytvořený díl, tak to pěkně opravdu funguje. Tak někdo přidává nám další odpovědi. Super, já tam taky pár odpovědí můžu přidat, protože jich tam můžu dát kolik chci. Kdyby to bylo s ověřováním, tak to samozřejmě proběhne trošku důkladněji. Zase to neutrální tady měníme na kritiky, neutrální propagátory. A kdyby jsme teďka byli v sále, kde je 100 lidí, tak já bych automaticky rovnou viděl, jak se mi mění prostě to skóre před očima. Existuje zase x Slido, konec konců, x dalších externích aplikací, které tohle umí. Tady to máte zadarmo. Já to zjednoduším a vizuálně to nevypadá úplně jako špatně, dokonce to není ani nepřehledný, nesrozumitelný a pracuje se s tím pěkně, takže jenom pro ten kontext, čemu je to dobrý. Můžu se pak podívat na výsledky a říct si jasně, vyhodnotili jste to správně. Tak, my se vrátíme zpátky. Na pozadí není nic jiného než vložený ten webový formulář a ten PowerPoint to dokáže zobrazit. Jo? To, co vidíte, vlastně není ve skutečnosti nic jiného. A jenom ho dokázal přizpůsobit na tu webovou, na ten slide. Kdyby se vám náhodou někdy stalo, že vám to nefunguje, zobrazuje se to blbě, tak je to tím, že je dobrý jako překopat tu prezentaci, že máte nějakou starší verzi. Tolik Formsy, jejich využití, pokud ní máme nějaké dotazy, tak prosím, sem s něma. Pokud ne, tak se dostaneme k aplikaci Microsoft Clipchat.
Aplikace Microsoft Clipchamp je taková, nechci říct trošku hydra, protože teďka v tuhle chvíli je to opravdu pro práci s videem, pro stříhání, pro cokoliv a umožní vám dělat skoro cokoliv. My si ukážeme základní verzi. Já schválně půjdu na svůj OneDrive, mohl by to být SharePoint, cokoliv, kdekoliv, kde máte někde nějaké video. Já tady samozřejmě mám nahrávky z různých kurzů a školení. My tady našli Kvanta. Klidně si můžeme vzít nějakou nahrávku, tady máme nějakou armádu spásy a našli bychom asi nějakou univerzitu Palackého, to náš poslední úkol. Tak já se dívám, pol, to je tam stále zkrátka, se nepoužívá nikde. A máme nikde. Zajímavé, překvapuje, že tady není poslední webinář, co jsme nahrávali. Nevadí, použijeme nějaký jiný. Tak já se znovu vrátím, šel bych do nahrávek, našel bych si nahrávku z nějakého školení, která tam je. Mám tady v tuhle chvíli velmi jednoduchou variantu a to je nějaká armáda spásy, pro kterou jsme dělali nějaký webinář. To bylo to jedno. Efektivní komunikace. Já vám lidi pouštět nebudu, zase budeme dodržovat někde GDPR. Mám tady video. Potřeboval bych v tuhle chvíli s ním pracovat. Tohle je aplikace Microsoft Clipchamp, překreslený Microsoft Stream, který tam doteďka byl v té základní podobě. Většinou ho použijete prostě přesně v téhle základní podobě, protože nic jiného nepotřebujete. Já jsem si otevřel video, otevřelo mi to rovnou v Clipchampu. Pojďme se podívat zpátky. Kdybych potřeboval přímo jít do Clipchampu z aplikací, tak to uděláme jak? Otevřu si tady zase náš spouštěč a Clipchamp. No a na pozadí se mi nestane nic jiného, než že mi to tady otevře okno Clipchampu, rovnou buď v aplikacích, v čemkoliv, microsoft35cloud.com, Clipchamp, je to úplně jedno a už mi to nabízí víc možností řešení, co si můžu vybrat a hlavně všechny bývalý videa, projekty a další věci, které s tím souvisí. Tady už byl náš úkol, konec konců ho vidím, spolupráce Teams webinář, takže můžeme si otevřít přímo ho. Byť teda zrovna u toho předchozího vám ho otevřu zcela schválně, protože tam byla jedna funkce, která tady ještě nebyla k dispozici. Tak byla docela fajn, to není moje schůzka. A je tady možnost generovat přepis. Já kdybych teďka použil možnost generování přepisu a vybral si češtinu, tak mi udělá co? Ono to bude chvíli trvat. Zhruba 1 hodinu 10 minut, což je docela dost, samozřejmě dlouho. My ho teďka takhle dlouho trápit nebudeme, proto vám to nebudu pouštět, protože ani tolik času nemáme. Ale je schopen vám už k existujícímu videu, který máte nahrátý na OneDrive, vygenerovat přepis toho vašeho videa v češtině. Nepotřebujete k tomu nic dalšího, dělá to v tuhle chvíli Microsoftí Copilot, takže je potřeba tu licenci, ale umí to právě Clipchamp tohle už reálně zařídit právě s tou licencí. Zase je to samozřejmě otázka. Pokud bych tyhle věci ale potřeboval, zpracovával, pak se mi to vyplatí, protože sofistikovaný nástroje na pozadí budou samozřejmě dražší. Takže jenom pro ten příklad, já ho teďka zvolím, stopnu a vrátím se k vám, kde ty relaci v podstatě máme. Tady byl spolupráce v Teams 8. září, co jsme měli společně. Zase tady mám nějaké poznámky, věci, které jsou v tom sdílený video. Už je to přesunutý někde u vás v týmu, proto to vidím. Tak já si dovolím, zase otevřu asi některou z těch částí, která byla přímo někde u mě. Tak, můžeme klidně tuhle, nebudeme vám pouštět záběry, ale necháme si čistě. Chtěl bych použít, můžu použít tuhle chvíli střih. Kdybych potřeboval, tak tady si to video klidně lehce střihnu velmi jednoduchým způsobem. To znamená, v tu chvíli bych si opravdu jenom omezil ty části, které chci použít a dokázal bych, já dovolím vypnu zvuk, ať se nám do toho nemotá, a dokázal bych si udělat ten sestřih, vybral bych si začátek, konec střihu, udělal bych si nový střihy a mohl bych si zestříhat tímhle jednoduchým lidským způsobem video. Typicky k čemu to použijete, když máte začátky, které tam mít nechcete a věci, které s tím souvisí, tak bych to přesně tímhle způsobem udělal. Prostě vystřihl bych ten zbytečný konec nebo zbytečný začátek, klidně nějakou střed, který mi tam zůstal, tak by si mohl povystřihávat taky a můžu si s tímhle způsobem hrát a teprve potom to sdílet. Je to opravdu nejjednodušší možná forma. Nebo
Tady najdete možnost otevřít editor, což zřejmě možná myslela kolegyně. Já to nakopíruju, protože on bude pracovat s kopií, ne s tím původním videem. To je dobrý vědět, protože kdybyste si s tím chtěli hrát, tak nezničíte to původní video, ale jenom čistě si nahráváte to video do projektu. No a pokud jste někdy něco pracovali s nějakým střihovým programem na video, tak tohle je úplně stejný program. Je velmi jednoduchý za mě, velmi srozumitelný. Existuje aplikace i pro Windows, která ale nedělá nic jiného, než že vám to směřuje do cloudu. Je výhoda, že takhle jste schopni stříhat videa i na pomalých počítačích. Nepotřebujete k tomu žádnou výkonnou grafickou kartu nebo něco podobného, protože ten výpočet probíhá v rámci toho cloudu. Je tam možný měnit videa, stopy, přidávat texty, přidávat zvuky, to jsou teďka ví. Cílem není se to dneska naučit, protože s videem tolik lidí pravděpodobně nepracuje. Je dobrý vědět, že to tam je a že to součástí těch licencí samozřejmě je. Je tady možnost exportu ve chvíli, kdy zase máte většinou potom vyšší licence, vy tam standardně najdete 1080p, což je Full HD rozlišení. Já bych mohl, nebo možná už to přidali všem, ale standardně je možný pak to měnit a posouvat až do 4K. Zamlžit část obrázku. Jasně, je to možný přesně tady udělat tady v tom videu. Já teďka rozlišení, můžete exportovat čistě jenom zvuk, jenom jsem to chtěl ještě ukázat, tuhle část, což se nám někdy hodí, protože potřebujeme někdy vytáhnout z té nahrávky čistě jenom zvuk, tak to se tady pěkně dá rychle udělat. To je taková uživatelská věc, že ani nepotřebujete žádný střihy, přemýšlet o ničem, kdybyste nevěděli, a jenom si z toho vyexportujete zvuk, což většinou máme s tím problém, hledáme nějaké externí nástroje, nepotřebujeme. Vyberu si místo na OneDrive, kam se to vyexportuje a mám tam tu chvíli zvuk, aniž bych potřeboval něco dalšího dělat bez videa. Kdybych potřeboval rozmnožit, tak můžu samozřejmě použít knihovny, obrázky od různých sítí, z čehokoliv, přelepit to. Dokázal bych tady vybrat videa, zvuky, texty, grafiku, přechody, to znamená to rozmlžení, kdybyste potřebovala vy tady, tak tady pak najdete přesně v rámci přechodu někde. Jsou tam nějaké odkrytí chyby, porucha morfia a tak dál, tak tam byste našla potom přesně tu část, která tam je. No a u značkové sady už by bylo možné vytvořit značkovou sadu čistě pro univerzitu, to znamená, držel by barvy, konzistentní loga, univerzitní a podobně. Za předpokladu, že by bylo vyplněný, tak je možný tohle potom importovat čistě i u ostatních, takže využívat hromadně v rámci univerzity. V grafice pak samozřejmě najdete ty pozadích. Tak, možná tady to najdete spíš, ty překryvy, co jsem vám chtěl ukázat. Zmínky obrazovky systému, rozmnožit jméno, adresu. Jo, přesně těma prvkama, vy tam potom přesně dáte ty věci, je potřeba si je najít, prohledat. Jako dá se s tím potom pracovat pěkně tímhle způsobem. Jo, v rámci grafiky potom přidáte cokoliv, co je možný. Tam vlastně v podstatě přidat obrázky. Dá se potom s tím fakt opravdu pohrát téměř v důsledku. Dají se přidávat i vlastní věci, jako do toho roztáhnu. Tady zrovna nebude, tohle bude překrytý, nebo to vystřihnu. Ale vím, co jste myslela s těma dalšíma věcma. Mělo by to jít potom i jakově. Tohle je samozřejmě jako základní grafický editor. Není to pokročilý program pro grafiky, kteří potřebují pracovat s videem. Jo? Upřímně jako myslím si, že máte na univerzitě studia, který dokážou pracovat s videem jako samozřejmě řádově líp. Je to aplikace, která je součástí celého toho balíku, který máte k dispozici, takže opravdu tady je to potřeba nahradit to a dát do ruky něco vlastním uživatelům na to, aby dokázali pracovat úplně základním způsobem s videem. Zase bych tady našel všechny tvary, tím abych dokázal překrýt ty oči nebo nějaký obrázky a to jako jde to, no, nejenom ten výsledek pak samozřejmě neodpovídá. To jsou zrovna ty věci, o kterých zmiňujete, kde já bych to radši svěřil profíkovi, protože on by dokázal vymyslet něco, co nebude tak rušivý, jako když to děláme občas my amatéři jenom ve snaze. Považuji se v tom směru za amatéra při práci s videem. Já se schválně se mu nepouštím úplně. Ten nástroj je výborný přesně pro ty uživatelské věci. To znamená potřebu střihnout video, přidat obrázek, vyhodit nějakou část drobnou, přidat hudbu do toho videa, takový ty běžný uživatelský věci nad rámec. Pokud bych teďka tohle zavřel a vrátil se k tomu našemu projektu, tak tady se nachází ta nejobyčejnější uživatelská věc, která tady je střih, možnost přidat interaktivitu, což není nic jiného než formuláře, možnost přidávání popisků podobně.
K čemu se nám ještě hodí, já se vrátím o kousek zpátky na tu hlavní obrazovku. Microsoft Clipchamp. Spousta lidí, vylepšená domovská stránka, asi byste mi to potom zaznačili na a ještě ji zase nedokázal přehodit, protože je to ve skutečnosti na OneDriveu, už to vidím. Tak nová stránka je hrozně fajn, ale my se zatím vrátíme na původní nahrát záznam obrazovky, záznam kamerou, videoprojekt, seznam skladeb. Co mi udělá záznam obrazovky? Nahrát video mi nahraje video, to zvládnu i bez něho. Záznam obrazovky je za mě ale výrazně zajímavější, protože ve chvíli, kdy máte v ideálním případě 2 obrazovky, na té jedné se to dá dělat taky, ale je to samozřejmě kousek složitější, můžu to pak zestřihnout. A potřeboval bych kolegovi teďka poslat, jakým způsobem může pracovat s formuláři nebo s něčím, tak já dneska mám x možností, to jste ukázali i v Teamsech, anebo prostě nahraju videonávod. Vyberu obrazovku, kterou budu nahrávat. Já bych si tady v tuhle chvíli vybral celou obrazovku, protože chci celou, asi bez zvuku. A v tuhle chvíli nahráváme obrazovku a dokážu mu ukázat, že tady má pracovat s tímhle souborem. Může si ho dát do Outlooku, tady si potom může přepnout starý Outlook nebo ho úplně vypnout definitivně a v novém Outlooku by si ty věci dělal tímhle způsobem. No a když měl 2 obrazovky, tak si samozřejmě ovládání toho videa nechám na té jedné. Tady v tuhle chvíli si zastavíme záznam. Mám nahrátý. Mám videoklip. Dokázal bych udělat velmi rychlý střih, protože tady máme ten začátek, který se mi tam nehodil. Mám tady ten konec, který se mi tam nehodil, když jsem to stříhal na jedné obrazovce. Potvrdím, sestříhlý a už tam ten kolega má jenom ten návod, kdy jsem mu mohl vyprávět. Klidně, kdybych měl tady kameru, já tam virtuální počítači nemám, tak bych mu to dokázal v tuhle chvíli. Můžu si to video přímo tady stáhnout, otevřít v editoru, v tom Clipchampu a přidat tam nějaký úvodní obrazovky, kdybych potřeboval ten manuál vytvářet, nějak složitěji. Nahrát další, přidat hudbu, anebo dám dokončit. On mi to celý komplet vytvoří, uloží do mojí složky, do mých souborů. A já už si tady zase můžu teďka klidně přidat ten interaktivní formulář, nasdílet to rovnou kolegům a poslat. Takže kdybych potřeboval rychle jednoduchý návod, videovzkaz k něčemu, tak si ho tady nahraju ve velmi vysokém rozlišení, příjemný, můžu střídat kapitoly, interaktivitu, formuláře, cokoliv, co potřebuju, potlačení šumu, umí potom zvukové soubory, ale hlavně to použiju pro ty jednoduché části. To znamená, jsem schopen v tuhle chvíli natočit nějaký videokurs na to, jak pracovat s nějakým nástrojem, aniž bych potřeboval nějakou aplikaci třetí strany, o kterých všude najdete milion. Ne, nepotřebujeme je, jsou přímo součástí Microsoftu 365 a nemusím to nahrávat v Teamsech a pouštět si schůzku a potom jí se stříhávat bez čehokoliv. Mám aplikaci, která to přímo umí, včetně střihu, který jste viděli před chvíličkou v té jednoduché podobě. Takže tohle je aplikace Microsoft Clipchamp. Sama o sobě by samozřejmě klidně vystačila na kurz. Já doporučuji držet se té základní, pokud stříháte s videem a pracujete s tím, tak pokud jste pracovali v něčem jiném, tak se k ním dostanete taky velmi lehce, a nebo případně doporučím určitě nějaký pokročilejší kurz Microsoft Clipchampu, protože je možné v něm dělat opravdu hodně věcí. Poslední aplikace, na kterou se dneska podíváme, bude aplikace Microsoft Lists. Aplikace Microsoft Lists, jak jsem říkal, bychom mohli zvolit jakkoliv dlouhý kurz. My si ukážeme dneska něco, co si budete schopni naklikat sami. Je to jedna z těch aplikací, které, kdybychom chtěli zase hledat náš rozcestník, tak je najdete. Najdete ji součástí toho příběhu a my si s ní tady potom budeme hrát. Vydat, vytvořit nový. Najdete ji na SharePointu, byť tohle je zrovna konkrétně váš OneDrive, jsou tady šablony a tak dále. Kde ji budete vytvářet nejčastěji? Já se vrátím zpátky do toho našeho týmu, protože v tu chvíli nemusíte přemýšlet, v kterém týmu je přidáváte, jak ji vytvořit a tak dále. Tady bych si vytvořil tlačítko plus, vybral bych si aplikaci a našel bych si aplikaci Microsoft Lists. Někde je dneska, seznamy. Chyba je
mezi židlí a klávesnicí, ale tentokrát bych řekl, že na straně Microsoftu to tam přejmenovali aplikaci, takže seznamy se jmenují seznamy aplikací. Ještě před týdnem tam byly Microsoft Lists jako lists. Seznamy nebo Microsoft List, dobrý vědět. Tak, mám tady seznamy. Ještě nevím, jestli je šťastný, ale budiš. Můžu přidat nějaký existující, anebo vytvořit nový. Když dám vytvořit nový, tak mi ho rovnou vytvoří. Bude vytvořený přímo na tom SharePointu toho týmu, v kterém teďka jsme, to znamená v tom ŠA obecné, kde ho teďka mám. My si ho pro jistotu vytvoříme teďka jinde. Vytvoříme si ho přímo teďka nad tady naším rozhraním, protože si ukážeme, jak se vytváří a tady to bude mnohem lépe vidět. Oboje dvoje to samý, klidně by ho pak tady mohl upravovat a na chvilku trvá, než to propíše, takže já si ušetřím trošku času. Použiju vytvořit. Můžu vytvořit z prázdného formuláře, z galerie, z kalendáře, deskovej, jsou tam seznamy a různě a mohl bych vytvořit, jsou to jenom ty pohledy, nic víc, které tam jsou a ty zrovna v tu chvíli vytvářím. Můžu si vybrat, importovat z Excelu a tak dále. Když s tím budete začínat, doporučím vyzkoušet potom některou z těch šablon a ty si otestovat. Já vám udělám velmi rychlý seznam teďka helpdesk nějaký požadavků na IP, na cokoliv by to mohlo být jiného, na půjčování knížek klidně nebo na něco jiného, ale my si uděláme helpdesk nějaký velmi rychlý, nad tím postavený pro běžné uživatele. To, co je složitý na aplikaci Microsoft List, je samozřejmě v ní uděláte cokoliv. A z uživatelského hlediska, potom, když to ti uživatelé používají, tak je to tak zhruba stejně složitý, jako udělat formulář. Pojďme si to dělat. Máme tady seznam. Já použiju seznam. Seznam bude helpdesk. Nebudu ho vytvářet v mých seznamech, ale dám ho do toho našeho týmu, že já to pak to můžu připojit. Takže to zase mu dávat nebudu. Když se vytvoříte v Teamsech, tak je to pro vás určitě bude srozumitelnější a rychlejší. Já to dělám kvůli tomu, aby nám hned naskočilo a nemuseli s ním pracovat. Mám úplně prázdnou databázi zatím. Není tam ani žádný sloupec, nic víc. Mám úplně nový seznam. Pojďme si do něho přidat nějaké kolonky, které by se mi mohly hodit. Nadpis, nastavení sloupců. Já si ho přejmenuju a dáme tam nějaký požadavek. Řekli jsme, že to bude helpdesk IT, tak tady bude požadavek. Co by se mi dalšího mohlo hodit ve sledování požadavků? Dám si přidat sloupec a už vidíte, že najednou tady mám nějaký volby. No, mohlo by to být nějaký popis toho problému reálný, já si ho dám dál v těch sloupcích, ale mohl by tady samozřejmě klidně být. Bude tam nějaký datum a čas. Datum a čas, který si sem teďka dám, tak já ho teďka tam dávat nebudu, ale použiju zobrazit nebo skrýt sloupec. A dám si tam teďka v tuhle chvíli datum, kdy to bylo vytvořeno, protože mě zajímá datum, kdy to někdo vytvořil, ten požadavek. Pojďme použít další z těch, které existují, protože máme metadata a dáme si tam autora. Autor mě zajímá, protože se taky nemusí vyplňovat, když to použije někdo z univerzity, tak jsem v tu chvíli úplně s tím v pohodě. Přidám si sloupec, dám si nějaký datum teďka. Datum nebude nic jiného než termín. Požadovaný, máme nějak, se držíme fortu. Tak si dáme požadovaný termín. Datum a čas, ne, čas zahrnovat potřebujeme jenom, opačně, nepotřebujeme, dáme si jednoduchý formát, ukážeme, co to znamená. Mně by se to moc nelíbilo, ale necháme si to. No a můžeme nechat nějakou výchozí hodnotu, nebudu žádnou výchozí hodnotu dávat. Je možné, aby tam byly jenom v tom rozšíření, když se o tom teďka bavíme, i počítané hodnoty. To znamená, dokáže odečítat do toho datumu, ten datum požadavku, dokáže k němu přičíst 14 dní, kdybyste tam hodili vzorce. Kdybych teďka tam klikl na to íčko, který je vedle toho, tak vám to hodí přesně vzorečky. Je možné to dopočítat samozřejmě. Já to nechám samozřejmě v té jednoduché podobě. Požadovat, aby tento sloupec obsahoval informace. Já myslím, že jo, že chci, aby tam to datum bylo, nebo taky ne, protože nemusím. Dáme uložit, máme datum, máme termín. Pojďme si hodit další část, kterou bychom chtěli. Nějaká volba, jasně, bude tady nějaká oblast.
Bude to volba. Já si dám první, bude Microsoft 365, druhý by mohl být nějaký stack a třetí by mohly být tiskárny. A čtvrtou si dáme ještě rychle a to by mohl být PC/ND jako počítač, notebook a to nám teďka bude asi úplně stačit. A tak bych mohl dát. Tak. Ať to vypadá trošku nějak, takže tiskárna. Dáme problém print. Ať to máme trošku logicky. Poslední zruším, přidávat ručně ne, lidi nemůžou nic dalšího přidávat, řešíme jenom tyhle věci. Výchozí hodnota nebude nic, zase by tam mohla být ta počítaná hodnota, tady to nedává smysl. Rozevírací tabulka nebo přepínač, rozevírací tabulka, chci, aby ten člověk vybral, požadovat, aby tento sloupec obsahoval informace, tentokrát ano, povolit výběr více položek, ano, může se to týkat více věcí, tak ano, může využít více položek. Mám vytvořené oblast, které se tu bude týkat. Já bych si teďka přidal další sloupec, který mě zajímá, a tím bude samozřejmě popis problému. Takže více řádků textu, popis, více řádků textu je správně, další možnosti a já použiju rozšířený formát RTF, aby lidi mohli formátovat, přikládat tabulky, odkazy, cokoliv, co uznají za vhodný. No a samozřejmě budeme požadovat, aby obsahoval informace. Máme popis. Mám požadavek, vytvořený autor, mohl by tam být oddělení samozřejmě a mohl bych pokračovat v tohle směru, co se týče formuláře do nekonečna. My si přidáme teďka další věc, protože potřebujeme nějaký workflow potom. Přidáme si co do tohohle formuláře? Přidáme si, kdo dostal přiděleno. Takže já si vyberu osobu. Je přiděleno. A necháme si tady osobu, povolit výběr skupin ne, zobrazit profilové fotky ano, povolit výběr více položek lidí, mohlo by to dostat přidělených víc lidí teoreticky a vybírám požadovat nebude, protože tohle pak budeme vyplňovat ručně. Máme přiděleno. Schvalovatel by mohl být samozřejmě potom ten autor, ale já tady můžu přidat i schvalovatele nějakého, podobně, už by na to mohli potom dál pokračovat. Vyberu si automatizaci a vyberu si konfigurovat schválení. Já si přidám sloupec pro schvalovatele. Máme přidaný schvalovatele. No a teďka si pojďme vytvořit formulář, který mi pomůže tuhle část vyplnit, než s tím budeme pracovat dál. Forms, vytvořit nový formulář. Můžu si přidat název toho formuláře, všechny tyhle věci, já si ho zopakuju. Helpdesk IT. Vybral bych si, co chci, přiděleno ne, to ti lidi vyplňovat nebudou, lidi zadají pouze požadavek, termín, oblast a popis, nic víc, to mi stačí přesně, aby ti lidi zadali, mohli by zadávat cokoliv jiného. Vyberu si motiv nějaký, to je asi jedno, můžu si vytvořit i vlastní styl, teďka nám to jedno. Nastavení, upozorňovat mě, dostal bych e-mailové oznámení pro každou novou odpověď na tenhle formulář. To není špatný, ale já to nepotřebuju, my si to uděláme, zautomatizujeme trošku jinak. Nechci s tím takhle zpracovat, ale mohl bych. Přijímat odpovědi, ano, zpráva při odeslání, děkujem, pokud byla chyba, pošlete na helpdesk@pol.cz, cokoliv, co si vymyslíme. Pole jsme se vybrali, máme název, můžu dát odeslat. Kopírovat odkaz. No a odkaz bych nakopíroval těm lidem, poslal do mailu, nakopíroval jim ho do SharePointu, přidal kamkoliv jinam. Všichni, kteří by dostali tenhle link, byl by někde na webu, cokoliv, co si vymyslíte, do e-mailu, do podpisu, tak by dostali ten náš Helpdesk IT. Tady vidíte, že Petr Macek je přihlášený, takže by uviděli, že jsem to vyplnil samozřejmě já. Požadavek, oprava tiskárny. Termín, tak do zítřka to bude někdo chtít, týká se to printu, ničeho jiného. V tuhle chvíli chce dát popis, protože jsme tam zadali to RTF, tak mu vyskočilo textový pole, kde to fakt může hodně popsat. My tam nezadáme skoro nic, bude to 3. patro, rektorát. Tak, to mi bude stačit.
Odešlu. Kdybych měl upozornění, tak na IT právě přišla informace o upozornění. Já tady můžu schovat formulář. Stránku. A už tady máme opravu tiskárny. Zadával to Petr Macek, jsem přihlášený. Termín je zítra, to je ten zjednodušený formát, mě by vyhovovalo datum, ale budíš, 3. patro rektorát, stále schválení zatím není, nic dalšího neprobíhá. Pojďme tam zadat ještě jeden úkol, ať si ukážeme nad tím další část, která by mohla probíhat. Polita, obrazovka, klávesnice, tak. Termín bude do pondělí, to už to bylo pozdě, ale necháme to tak. Bude to počítač. Byl jsem kafe. Je skoro zbytečný, skoro posílat takové požadavky. Přeháním. Má to svoje nějaké řešení, ale pondělí bylo fakt pozdě v tomhle případě. Máme vyplněno. Takže pomocí formulářů já jsem si teďka v tuhle chvíli vytvořil jednoduchý scénář, kde by ti lidi dokázali přidávat požadavky. Pojďme pokračovat. Kdybych to chtěl teďka automatizovat, tak já si klidně vytvořím pravidla. Položka je upravená, vytvoří se nová položka, blíží se datum, vytvoří se nová položka. Vždycky, když se vytvoří nová položka, pošli e-mail na adresu. No a zadal bych si tady v tuhle chvíli buď teda toho schvalovatele nebo kohokoliv, kdo by tam byl, nebo samozřejmě bych tady zadal nějaký IT@helpdesk.cz nebo helpdesk@úkol.cz nebo cokoliv. Přidal bych vlastní zprávu, máte nový úkol a šlo by to celé té skupině. Nepotřeboval bych to vytvářet z toho formuláře, ale mohl bych rovnou tam nastavit další podmínky, zase mám nějakou jednoduchou automatizaci. Já bych si to v tuhle chvíli vzal reálně. A co by ten člověk udělal? Máme upravit zobrazení mřížky, přidělíme to někomu, přidělíme Evě, tamhle přidělíme Jakubovi. Takže už vidíte lidi, co bylo přiděleno. Co by zase znamenala automatizace? Pravidla, vytvořit pravidlo. A já bych v tu chvíli dal položka je upravená a přesně bych sem nastavil, když zvolte sloupec, přiděleno, poslat e-mail na adresu, přiděleno. Zvolte podmínku, obsahuje. Tak já bych dal cokoliv, protože doteďka tam nebyl nikdo, úplně by to stačilo. Máš přidělený nový úkol. Můžu jich vytvářet 15 těch pravidel. Takže kdybych to přidělil Evě, Eva dostane automaticky rovnou v tuhle chvíli e-mail o tom, že má přidělený úkol. Jasně, hezké odpoledne, hezký zbytek týdne. Zatím strašně jednoduchý. Mohl bych tam přidat samozřejmě textový pole teďka, kde by se vyjádřil ten technik potom k té opravě, k tomu, jestli to bylo vypořádané nebo nebylo vypořádané. Budeme pokračovat dál v tomhle našem scénáři. Je tady schvalovací proces. Já bych si vybral schvalovatele. Klidně bych samozřejmě to mohl poslat tomu člověku, co to vytvořil, což já teďka v tuhle chvíli udělám. Že souhlasí s tím, že to bylo vyřešené a tím pádem bych měl od něho odsouhlasenou objednávku, mohl by to být vedoucí, kdokoliv. Mohl by být víc těch příjemců a vyžadovat odpovědi přirozené objednávce jako všem. Ne, já tam nechám klidně samozřejmě jenom sebe. Napsal bych jim, co jim tam chci přidat, souhlasím. Tady bych napsal tomu původnímu původci toho požadavku, máš opraveno, ať to trošku zacyklíme reálně. Petr Macek teďka dostal od Evy požadavek, on to formálně dostane samozřejmě ode mě. Necháme ho dokončit požadavek. Ten Microsoft je teďka úplně nový, ale už je vytvořená žádost o schválení, požadováno. Tam schválení do Teamsu, do Teamsu. Říkám do Teamsu, jdem jinam a já tam teďka nemám upozornění na schvalování, proto jsem to vypílal v notifikacích někde, tak mě to napadlo. Nevadí, my půjdeme do schválení rovnou, ale standardně vám vyskočila notifikace.
A Petr Macek tady bude mít opravu tiskárny požadavek. Ví, kdy to přišlo, mám tam přesně datumy, které reálně byly nastavený, mám to z SharePointu a já si řeknu, že to můžu zpracovat, odmítnout, protože jsem to posílal sám sobě, tak by s tím mohl dělat cokoliv jiného. Tak já dám přidat komentář. Perfektní, díky. Schválím. Schváleno. Pojďme se vrátit zpátky do našeho formuláře. Počkáme, než se nám to obnoví. V reálném světě to samozřejmě nechcete on the time, ale nevadí vám pár vteřin počkat. Reálně už by potom viděli, že je schváleno, trvá jenom pro psání. To schválení samozřejmě proběhlo obratem, trvá jenom pro psání zpátky do toho formuláře, takže už ho tam najdeme, je tam schváleno, spodní je neodeslaný. Ten člověk to má vyřešený, má informaci a zase bych dokázal v tuhle chvíli, kdyby to neschvaloval ten Petr Macek, ten autor, ale nějaký nadřízený a podobně, tak bych dokázal nastavit velmi rychlou automatizaci, kdybych nastavil, položka je upravená, když dáme si zvolit sloupec, tak autor schválení, stav schválení a dáme si v tuhle chvíli je cokoliv, zadal bych si schváleno, poslat e-mail na adresu a zadal bych tomu, kdo to vytvořil, ten úkol a napsal bych mu super, váš úkol byl schválen, vyřešen prostě, nebo cokoliv někomu nadřízenému toho člověka. To workflow, že jako samozřejmě na domyšlení toho konkrétního scénáře. Stálo mě to zatím takových nějakých 15 minut a mám vytvořený systém, který by dokázal nahradit spousty Excelových tabulek na spoustě reálně míst. Nebavím se o tom, že bychom dokázali to dneska integrovat a udělat si nad tím potom samozřejmě nějaké statistiky a tak dále. To, co jsme se bavili, je navíc samozřejmě filtrování, protože jsme v databázi, nejsme v tuhle chvíli v Excelu, tak dokážeme vyfiltrovat čistě požadavky EVY a tak dále. Dokázali bychom dělat součty těch jednotlivých sloupců, tady byla cena té opravy, což by klidně jeden ze sloupců mohl být cena opravy. Dokázali bychom teďka v tuhle chvíli ty sloupce nastavit, aby se to filtrovalo podle konkrétního sloupce, schovat některé věci, které nepotřebuju vidět. Mohli bychom pokračovat s podmíněným formátováním, kdyby ty nehotový se mi barvily stejně jako v Excelu potom zeleně, nebo právě naopak červeně třeba, ještě nejsou po termínu. Mohl bych se nechat upozorňovat, protože tam máme samozřejmě termíny, tak bych si v tuhle chvíli nastavil, že chci dostat upozornění na termín. V rychlých krocích už jsme potom dokázali jako jít ještě hlouběji a tam bych přesně nastavil koncept e-mailů a nastavil bych si za předpokladu a tak dál a mohl bych pokračovat téměř bych řekl do nekonečna v těch formátech a velmi jednoduchých klikačkách, že na pozadí funguje nějaký Power Automate a podobně, nepotřebuji vidět jednoduchý pravidlo, blíží se datum, zadal bych kolik dní chci to vidět 2 dny před termínem, zadejte jméno tomu, kdo to má přiděleno tak. Takže mám notifikace i pro ty lidi, kteří reálně mají vytvářet ten konkrétní úkol. U těch toků pak vytváříte opravdu automatizace. Tady se dá jít, odešla žádost ke schválení automaticky, pokud ten člověk to označí, že to je hotový a dá se pokračovat a opravdu to automatizovat. Aniž byste věděli cokoliv o Power Automatu, tak jsme si ho právě ukázali a to, jak se pomocí formuláře, Microsoft List a jednoduchých automatizací, pokud mám vymyšlený proces, dá udělat něco, co v Excelu si o tom můžete opravdu nechat jenom stát. Kdybych potřeboval na konci vyexportovat, my tam máme ty filtry, tak to udělám jednoduše, mám tady export do skoro čehokoliv, co vás napadne. Nás by zajímal samozřejmě v tuhle chvíli Excel. Je to v Power Query, takže pak se s tím dá samozřejmě pracovat i v Excelu reálně jako s tabulkama, s datama, jenom když se bavíme o importech dat, tak by to tak potom fungovalo, takže jste schopni s tím pracovat opravdu jako velmi poměrně dost sofistikovaně. Já jsem naimportoval nejjednodušší možnou tabulku a můžu s ní si samozřejmě potom dělat cokoliv jiného, protože mám export z databáze, nic víc. Jenom ať si řekneme, proč jsme to takhle teďka udělali. Mám tam ten formulář, dokázal bych si teďka přidat právě do těch Microsoft Teams, takže kdybych si vybral ten náš tým, to je ŠA, který tady máme a ty seznamy,
který jsme zatím nepřidali, tak já bych si vybral přidat existující seznam. No a jsem bych si vybral ten helpdesk, který jsme tam právě teďka přidali a ti kolegové by tam našli právě tuhle část, která tam je, případně čistě jenom odkaz na formulář, kdybych jim tam chtěl nechat. Je možné potom s tím pracovat i tak, že tam právě nastavíte další pohledy. Já to nebudu už komplikovat a ukážem si jenom jiné zobrazení. Vybral bych si kalendář, dal bych si pracovní týden, vybral bych si, že chci od termín pouze nic víc. To asi nepotřebujeme tady u tohohle zadávat. Termíny. Nastavím to jako veřejný, abyste to mohli zobrazit všichni. Nadpis by asi byl v pořádku, podle mě reálně, bez podnadpisu to asi není důležitý, mohlo by to být nějaká, co to bylo, a tady by to mohlo být, kdo to přidal a tak dále, ale to už si s tím nemusíme hrát. Dám vytvořit a mám termíny, kde mám opravu tiskárny, zase bych tam mohl přidat do podnadpisu třeba EVU a podobně. Mohl jsem si formátovat ten kalendář, mám zobrazení. To, co třeba potom neuděláte samozřejmě v rámci Excelu. Můžu si dávat vyfiltrovaný kalendáře třeba pro EVU, pro kohokoliv dalšího. Když jsem se bavil o těch pořadech v té nejmenované televizi, tak samozřejmě pak jste schopni podle jednotlivých kanálů a podobně si tam ty zobrazení přidávat. No a ohledně automatizací a možnosti právě těchto věcí od Power BI, Power Automatu přes Power Apps doporučuji držet se téhle části, když s tím budete začínat. Ta je velmi srozumitelná, jasná a ty automatizace dělá za vás. Tohle byla ukázka Microsoft Lists. My bychom u ní samozřejmě mohli zůstat ještě strašně dlouho, ale čas nám vypršel. Já upozorním na pár drobností. Jedna z nich je historie verzí. Ve standardním nastavení máte opravdu 50 verzí, každé takže když to někdo upraví, změní, dá se podívat zpátky. Jsem schopen to sdílet s ostatníma lidma i mimo ten tým. Úplně stejně jako sdílím jiné věci v rámci Microsoft 365. Jsem schopen přidávat komentáře, což je docela fajn. Případně přílohy by tam klidně přidat do toho našeho formuláře, který jsme tam měli. Kdybych je přidal do té naší databáze, tak by tam zase mohl být odkaz na nějaký obrázek, fotku, něco podobného, to, co běžně z toho helpdesku znáte. No a najdete tady i koš, který ve skutečnosti leží u vás na OneDriveu nebo v tomhle případě na SharePointu, kde kdokoliv cokoliv smaže z těch položek, tak se standardně hodí do koše, takže nezmizelo to nikde, když se vám to někde omylem stane. Tolik dneska, co se týká všech věcí, aplikací, které jsme si ukázali. Já vám děkuji za pozornost. Vidíte, že Microsoft List bychom samozřejmě dokázali dostat jakkoliv dlouhou dobu, protože ty možnosti, které mají, jsou téměř neomezené, včetně všech dalších formátů, sčítání a tak dál. Ale tam, kam směřují a kde ten rozdíl je oproti Microsoft Excelu, jsme si předpokládám ukázali. Já vás poprosím, abyste mi napsali jeden tip, který si z dneška odnášíte k těm aplikacím, co vás zaujalo a myslíte si, že byste to dokázali v něčem použít. A zároveň vás poprosím o vyplnění pěkné vazby. Jinak vám přeji pěkný a příjemný zbytek dnešní dne. Mějte se hezky. Nashledanou. Chápu, ano. Microsoft List mají podle mě obrovský potenciál a myslím, že by ve spoustě organizací stačily místo spousty aplikací, které se v draze někde nechávají skládat. A hlavně mi přijdou velmi, velmi jednoduché. V podstatě důležitější je vymyslet ten proces, než to naklikat. To klikání není vlastně zase tak strašně složitý. Nashledanou.